Dobrý den, zdravím všechny milovníky jazzu. Chtěl bych vás pozvat na zítřejší koncert 29. listopadu v Olomouckém Jazz Tibet klubu, kde zahraje na posledním finálovém večeru festivalu Jazz for All kapela Blue Apple. Určitě dojděte. Startovat budeme v 8 hodin večer. Můžete si dát pivko nebo nějakou večeři, Jazz Tibet klub je na to úplně ideální. Kapela Blue Apple zakončí druhý ročník jazzového festivalu Jazz for All a máte se na co těšit. Kapela hraje směsici funku, jazzu, vážné hudby a je inspirována i elektronikou a soulem. Přijďte prosím, neváhejte a poslechněte si dobrou muziku závěrečného večeru. Těšíme se na vás.